Vítejte na palubě letadla vzdušný autobus společnosti Chytrá křídla na pravidelné lince z Prahy do Bangkoku. Jsem váš kapitán Petomír Mráček a jménem celého personálu vám přeji příjemný let. Vítejte na palubě letadla vzdušný autobus společnosti Chytrá křídla na pravidelné lince z Prahy do Bangkoku. Jsem váš kapitán Petomír Mráček a jménem celého personálu vám přeji příjemný let. Jestli mi ten tracek nepřestane kopat do zad, tak ani vletí. Pozne se na své pozemské problémy. Kam se chceš ještě poznášet? Přicmá asi 10 km nad zemí. Cítím pozitivní vibrace. Dobrá, to už je konec. Tenhle mohl vybouchnout tak maximálně vzteknout. Ale to ty nákony, zajisté nezpůsobilo. A ten divný zvuk taky ne. To asi ne. Ale jedno je jisté. Ti prostě asi moc rádi nemají. Tak když vám to nestačí, tak si to pustíme znova. Tentokrát řadu 3. Přetáčí. Vítejte na palubě letadla vzdušný autobus společnosti Chytrá křídla na pravidelné lince z Prahy do Bangkoku. Jsem váš kapitán Petomír Mráček a jménem celého personálu vám přeji příjemný let. Vítejte na palubě letadla vzdušný autobus společnosti Chytrá křídla na pravidelné lince z Prahy do Bangkoku. Jsem váš kapitán Petomír Mráček a jménem celého personálu vám přeji příjemný let. Thank you.
Tak to si snad ze mě děláš srandu. To teda. To se se mnou teď nerozdělí. Hele, já jsem jenom skřínka, jo. Ale neměli byste náhodou něco dělat? Zase práce. Jo, ale už zbývá na první řada. Přetáčím. Vítejte na palubě letadla vzdušný autobus společnosti Chytrá křídla na pravidelné lince z Prahy do Bangkoku. Jsem váš kapitán Petomír Mráček a jménem celého personálu vám přeji příjemný let. Jsem váš kapitán Petomír Mráček a jménem celého personálu vám přeji příjemný let.